V dávné historii naši krajinu, většinou lesnatou, postupně narušovaly linie stezek. Prý již koncem 10. a počátkem 11. století probíhalo Čechami 31, Moravou 25 a Slovenskem 24 obchodních stezek. Podle uchovaných zápisů již v roce 1361 bylo z bezpečnostních důvodů kvůli lapkům a loupežníkům tedy nařízeno k ochraně cestujících vyklestit křoviny a stromy po obou stranách stezky na vzdálenost, co by kamenem dohodil. Už z doby Karla IV. Máme písemné zmínky o ovocných alejích podél cest vědomně pro užitek vysazovaných. Pro období renesance jsou charakteristické zahrady. Byly to součástí panských sídel a církevních objektů. Máme doložené používání linií, stromů, stromořadí a alejí už opravdu ze starého Říma. Tam se nám objevují i v takových honosnějších třeba římských zahradách, zahradách římských vil, Hadriánova vila v Tivoli. To se potom promítá do doby renesance, kdy vlastně se krajina začíná formovat podle těch starých antických římských příkladů. Celý systémy alejí, který člení hospodářské celky těch vzorových farem podle toho římského vzoru. Od počátku 17. století postupně Evropu ovládl barokní sloh a ty původní uzavřené renesanční zahrady se otvírají do krajiny. Stávají se z nich příjezdové cesty s alejemi k zámkům, k pánským sídlům, k církevním stavbám. A právě v tom období začíná historie české komponované krajiny. Její fragmenty tu a tam můžeme obdivovat i dneska. Čili renesance velice bohatá, to se potom obráží vůbec v barokní kultivaci krajiny u nás, ať už prostřednictvím císařského dvora přes Habsburky, který kultivují krajinu alejemi, potom přes Maximiliána II. Se dostávají aleje do Vídně a přirozeně do Prahy, nejstarší naše alej v Praze, dnešní linie ulice pod Kaštany, čili alej mezi Pražským hradem a Loveckou oborou ve Stromovce, Královská Lovecká obora, původně Lipová alej. Tady jsme v zámeckém parku Třešťského zámku. Třešťské panství koupil zhruba na konci předminulého století nový majitel a kromě toho, co tady všechno opravoval, kromě toho, že dával dohromady budovu zámku a že vlastně stavěl nové stavby i ve městě a podpořil různý začátek podnikání, textilního průmyslu a podobně, tak proslul v kraji tím, že obnovoval cesty, budoval nové cesty, rozšiřoval cesty a podél všech těch cest sázel stromy. Bez nadsázky můžeme říct, a ještě se to pořád říká, že cesta do Třeště vede alejí. Každá cesta, ať je to silnice nebo polní cesta, která dneska vede do Třeště, tak kolem ní jsou aleje. Zajímavé také je, že tato zahrada zámecká měla několikero různých bran, několikero výjezdů, takže pan baron, když jel na výjížďku, tak mohl výjíždět na různé směry a vždycky výjížděl alejí. Na základě přípisu Marie Terezie z roku 1752 měly být u všech nových silnic povinně vysazovány stromy, a to z důvodu hospodářských, estetických, orientačních i bezpečnostních. Volba druhu stromů byla libovolná, ale rozestupy byly určeny. Mělo to být 6 sáhů, to je něco přes 11 metrů. V zákoně pro království české z roku 1866 bylo pak nařízeno na všech zemských komunikacích obstarávat vysazování stromořadí a totéž na okresních silnicích. Sázet se tenkrát mělo za příkopem a vzdálenost pro plané stromy byla 12 metrů, pro ovocné pak 6 až 10 metrů.
S vynálezem automobilu se začaly měnit také názory na konstrukci a šířku vozovky, na bezpečnostní a dopravní zařízení, ale také na způsob vedení silnic a na způsob jejich začlenění do přírody. Tady jsme v aleji, která vede z obce Růžená pod Roštejnem do Třeště. Bylo uvažováno o tom, že ta alej bude pokácena. Ta alej měla být pokácena kvůli rekonstrukci vozovky. A bohužel padlo prvních 12 stromů v té aleji hnedka za Třeští. Nakonec ke kácení aleje nedošlo a došlo pouze k rekonstrukci té vozovky. Důvod pro pokácení té aleje ani tak nebyla ta obnova té vozovky, protože opravdu byl vyměněný jenom ten svrchní koberec, v podstatě jenom ta svrchní vrstva, ani se nefrizovalo dolů, neprobíhaly tu žádné výkopové práce. Trošičku důvod pro to kácení byl, že se do Třeště, z Třeště do Růžené nedá jet velkou rychlostí, že se auta špatně vyhýbají a vlastně důvod měl být i bezpečnostní. Já s tím bezpečnostním důvodem nejsem až tak úplně srozuměna, protože mi přijde, že právě pokud jsou stromy podél té silnice, takže nějakým způsobem toho řidiče vedou. Je to vidět dobře při dnech, jako je dnešní, kdy je zhoršená viditelnost, kde je například mlha. Dokonce tady jedna paní, která tudy jezdí pravidelně do práce, tak říká, že největší strach, pokud je špatná viditelnost nebo klouže cesta, tak největší strach má po cestě tou alejí tam, kde ty stromy nejsou. Protože ona nevidí, nedokáže odhadnout, kudy ta silnice vede. Dokonce i sami silničáři se nakonec zastávají toho, aby na těchto silnicích ty aleje zůstaly. Protože stromy jim ukazují, kudy vede alej, pokud napadne větší množství sněhu. A tam, kde ty stromy nejsou, tak oni se dělají takovéhle značky. Tamhle je vidět značka vlastně dřevěná s reflexním nátěrem nahoře. To jsou značky, které ukazují člověku, který řídí třeba v noci nebo za špatné viditelnosti sněžný pluh, kudy vlastně má tu techniku vést. A ještě k té nehodovosti, protože často se říká, že vlastně jízda alejí je riziková, že přináší nehodovost, tak vlastně jsme se požádali policii o statistiku, k kolika nehodám tu došlo, tak vlastně předtím, než my jsme tu natírali, tak tu během 4 roků došlo k 5 dopravním nehodám. Z toho 4 nebyly zaviněny tím, že strom ohrozil řidiče, ale že ten řidič byl pod vlivem alkoholu. Myslím si, že je důležitý, aby těm alejím a stromům byla i v zemědělské politice připsána taková důležitost, jakou mají, protože oni tvoří jednak kyslík, jednak pohlcují škodliviny, pohlcují hluk z těch komunikací, pomáhají proti vysušování krajiny, protože tvoří stín, tvoří mikroklima. A my to tady máme i třeba včetně těch původních druhů, což je velice zajímavý, který třeba do budoucna se dají využít i z hlediska změn klimatu, tolerance k suchu, k zvyšujícím se teplotám, čili funkce větrolamu, snižování prašnosti, snižování odvlhčování krajiny, že když vám tam neproudí tolik ten vítr, tak vám tam vznikají mikroklimatické kapsy, které zadrží delší dobu vlhkost vláhu v půdě, je zase důležitý pro ekosystémy, ale i třeba pro kvalitu života. Pomáhají zadržovat vodu v krajině, pomáhají naopak, když jsou povodně, tak vlastně zachycují třeba plovoucí dřeva a podobně. Ve Výšce u Višňové, tak tam mají dub, kterému se začalo říkat dub ochránce, protože on zachytil strašně moc těch naplavených kmenů, který pluli po řece, když byla povodeň, a zachránil několik domů, které stály za ním.
Když by tady byly rovný, rychlý silnice, tak je otázka, jestli by se snížila nehodovost, protože tam se jezdí mnohem rychlejc a tady prostě lidi počítají s tím, že tu ty aleje jsou, počítají s tím, že ta silnice má nějakou šířku a počítají s tím, že prostě se můžou tady s někým potkat a tudíž tomu přizpůsobují i rychlost. Kde co lze, to se zastaví, často se zapomíná na ten zelený prostor a hlavně na tu spojitost těch zelených koridorů, který dokážou to město nějakým způsobem zásobovat čerstvým vzduchem a vlhkostí a tím chladem, který je dneska potřeba v době, kdy teda se všechno ohřívá a klima se zhoršuje a potřebujeme se i ve městě nadechnout. V létě ale je chrání automobilisty, ale i cyklisty a pěší před slunečním žárem. Ve druhé polovině července 2015 padaly na mnohých místech v Čechách teplotní rekordy. Horko bylo tenkrát ve městech Úmorné. A jak dopadlo měření termovizní kamerou ve středu 22. července v jednom z velkých měst? Teplota na městské ulici bez stromu dosahovala 52 stupňů Celsia. Naproti tomu teplota městské ulice lemované stromořadím dosahovala pouze 33 stupňů Celsia. Takže vlastně vhodně zvolenou skladbou stromu ve městech můžeme utvářet příjemné klima a to bez velkých nákladů. Tak tady jsem vám chtěl ukázat příklad prvorepublikové aleje v ulici Cukrovarnická, zahradní čtvrti Ořechovka, která je dobře známá určitě z filmu To neznáte Hadimršku, kdy tady běhá Vlasta Burián a tady ten zloděj zleze přes ty ploty. Zdůrazňuju použití tady třeba takového typicky městského stromu, dneska platanu, Platanus orientalis, který snese veškerou možnou dlažbu a horko a sucho a dneska se objevuje, že to je jeden z mála stromů, který snáší dobře ty městské podmínky, čili tady máme unikátní ukázku takový zahradní třídy, která ta alej má šířku nějakých 23 metrů a vidíte, že to je teda nádherný interiér sám o sobě, když se potom ty stromy zaklenou v létě tím olistěním těch korun, tak je to úžasná záležitost a vlastně dokáže vytvořit takovou hlavní osu i celý urbanistický kompozice nějakého souboru obytného. I starý rozpadající se strom, který neohrožuje provoz na cestě, může ještě dlouhou dobu poskytovat útočiště mnoha tvorům. Ochranou stromů chráníme tedy všechny ostatní živočichy, kteří v nich bydlí. V některých stromech je vědeckými studiemi doloženo až třeba 400 druhů živočichů, který jsou vázaný životním cyklem na ten strom. Od hmyzu přes ptáky až na savce. A ty stromy třeba můžou být staletý duby nebo prastarý lípy. A je to nesmírně důležitý jako určitá pavučina vegetačních struktur, kde můžou třeba hnízdit ptáci a může tam bydlet hmyz a má tam potravu, hmyz i to ptactvo. Čili je to nesmírně důležitý i z hlediska ekologického pro tu strukturu, je to vlastně takovej územní systém ekologické stability.
Ovocné stromy podél cest ocení i Homo sapiens. Pokud se nám podařilo přitáhnout vaši pozornost k stromořadím a k nutnosti jejich ochrany, pokud nás dále v tomto úsilí budete podporovat, budeme rádi. Ale mnohem důležitější pro nás bude, pokud v ochraně alejí budete sami pokračovat a pokud k tomu budete motivovat i své okolí.